Ahoj, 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 zdravím vás, vítám vás u speciálního živého vysílání, ve kterém se podíváme na bohy Futurelandu. Ano, budeme se bavit o tom, co jsou to bohové Futurelandu. To znamená unikátní NFTčka, který jsme začali vydávat v loni na podzim, a od té doby jsme ušli obrovský kus cesty. Obrovský kus cesty nejenom co se týče právě těchto bohů, ale obrovský kus cesty i projektů, který jsme začali stavět a skrze který navázali na tyto bohy a obohatili jejich držitele. To znamená, dovolte mi nastavit tady slajdy, ať to máme takhle hezky, a pojďme se pustit do toho, co vlastně jsou bohové Futurelandu. Proč jednoho z bohů vlastnit, k čemu sloužej a proč je to pravděpodobně nejlepší nabídka, kterou vám vůbec můžu dát, pokud sledujete nějakou dobu mě, pokud věříte mně nebo některým projektům, který jsme vytvořili. Všechno, jak jsem řekl, začalo loni na podzim, co se týče bohů, ale ve skutečnosti to začalo ještě mnohem dřív. Ve skutečnosti to začalo na webu 2 kolem roku 2007, 2008, 2009, kdy jsem začal budovat svoji první komunitu online, a takhle nějak to vypadalo. Nahrával jsem první video a postupně jsem začal budovat poměrně úspěšný web 2 business. A začal jsem psát blog, budovat komunitu, tvořit obsah, a v roce 2012 jsem začal točit online kurzy, protože jsem cítil, že přichází jakási vlna, že přichází vlna budování komunit, že přichází vlna, kdy se můžeme na internetu propojit přes multimédia, přes sociální sítě. A byl to skvělý trend, který jsem chtěl chytit. Povedlo se mi na tomhle trendu vystavit úspěšnou značku, rozjet úspěšný biznis. A zhruba s příchodem covidu a z toho, kdy jsme opravdu usedli k počítačům a začali jsme se mnohem víc propojovat online, tak jsem cítil, že přichází něco dalšího, že přichází další obrovský trend, že přichází trend webu 3, který propojuje nejenom virtuální realitu v nějakých brýlích virtuálních a tak dále, ale i ty virtuální světy, na který jsme zvyklí, ty virtuální světy, přes který jsme například teď propojený. Cítil jsem, že je tam obrovský potenciál, a tak jsem si loni v létě poprvé formoval myšlenku na spuštění projektu, který se bude zabývat právě technologiemi webu 3. A tehdy jsem prvně pojmenoval projekt Future Digital. Jehož vizí je pomáhat podnikatelům a zároveň také budovat vzdělávací online projekty s využitím web 3 technologií. To znamená s využitím blockchainu, s využitím tokenizovaných komunit, s využitím NFTček a tak dál. A tady právě už byly u zrodu samotní bohové Futurelandu, tak, jak jste mohli některý z nich vidět, šli do světa v aukcích, a dá se říct, že se staly jednou z nejúspěšnějších
československých kolekcí, které zatím jsou k dispozici, nejhodnotnějších, co nabízejí tyto bohové, proč vlastně vlastnit jedno z těchto bohů. Je to privátní skupina, privátní komunita, 21 lidí. Těch bohů celkem bude 21. Nikdy jich nebude víc a těchto těch 21 lidí, nebo maximálně 21 lidí, ono můžou někteří držitelé můžou držet klidně i víc bohů, ale bude to maximum 21 lidí, kteří vlastně jsou v zákulisí toho všeho, co vytvoříme právě v rámci Future Digital. To znamená, není to jenom o nějakým jednom konkrétním projektu. Je to o tom, co vytváříme a co budeme do budoucna vytvářet jako tým Future Digital. Já už jsem tehdy, když jsem ty bohy představoval, řekl, že vlastně všechno, co vybudujeme v následujících 10 letech a dál na webu 3, že chci hledat způsoby, jak právě odměnit těchto 21 bohů. A myslím si, že se nám to docela hezky daří a těším se, co bude následovat dál. Takže privátní skupina 21 lidí, zároveň takový mastermind, kdy máme prostě privátní chat, kdy jsem bohům k dispozici v momentě, kdy to potřebujou a jsem připravený sdílet na osobní úrovni všechny zkušenosti, které na webu 3 získávám. A zároveň je zvát i k pohledům do zákulisí u projektu, který budujeme a který budeme budovat, zodpovídat všetečné otázky a předávat to know-how, předávat ty zkušenosti, které na webu 3 získáme. Ty bohové byly skutečně počátek všeho, počátek desetiletý cesty, na kterou se společně vydáváme. A zároveň, troufnu si říct, nejhodnotnější kolekce, nejhodnotnější NFTčka, kdy nám aktuálně floor price sedí na nějakých 21 eterech. To znamená, není to levná kolekce, je to nejmenší, nejužší skupina lidí, nejmenší kolekce, kterou kdy vydáme. A jejím cílem je jednoduchší. Jednoduchá věc. Není to o tom, že by to byl nějaký obrázek. Je to o tom opravdu obohatit ty lidi, ty držitele bohů, ty bohy Futurelandu po cestě. Po cestě, na kterou se společně vydáváme. To znamená, nejsou to skutečně jenom ty obrázky, jak je můžete vidět. Ty obrázky jsou inspirované slovanskou mytologií a zároveň jsou to futurističtí bohové, takže ladíme do našich barev Future Digital a Futurelandu. Ale to nejdůležitější je skutečně to obohacení. Obohatit jejich držitele po cestě. Začalo to na podzim prvními 11 bohy a postupovalo to dál. Začali jsme stavět náš první projekt Futureland a v lednu 2022 tito bohové právě už začali profitovat z toho, že vznikal Futureland. Vznikl Futureland DAO, decentralizovaná autonomní organizace, jejíž cílem je propojovat lidi se zájmem o Web3, o Metaverse, ukazovat jim nový technologie budoucnosti, učit podnikatele pracovat s novými technologiemi budoucnosti. A všechno to začalo komiksem. Všechno to začalo komiksem, který je vlastně tokenem s přístupem
do této decentralizované organizace. Je to hlas do této decentralizované organizace. A tyto tokeny se prodávaly. Zároveň však 256 z nich šlo přímo do rukou bohů. To znamená, čtvrtina nějakého prvního tokenu, který se vydával, který vlastně vytvořil tu decentralizovanou organizaci, který vytvořil tu komunitu, šel do rukou bohů. Byl rozprostřený mezi všech 21 bohů, včetně těch, kteří se teprve budou dražit. A bohové tak mají silný hlas právě v komunitě Futurelandu. To se stalo právě v lednu 2022 a jenom tahle ta jedna věc vlastně vedla k docela zajímavému obohacení těchto bohů. Když se koukneme na dnešní hodnotu jednoho toho tokenu, za kterou je obchodovaný na OpenSea, tak hodnota všech tokenů držených bohy by byla k dnešku 4 791 264 korun. Proč to říkám? Proč o tom mluvím? Jednoduše, protože, jak jsme si řekli, cílem těch bohů je skutečně obohatit a obohacovat dlouhodobě jejich držitele. To znamená, tohle to byl jeden první případ, který se odehrál v lednu 2022. A následně, samozřejmě, jak jsem řekl, ty bohové jsou počátek toho všeho, co jdeme budovat. V následujících letech, v následujícím desetiletí, dlouhodobě. To znamená, tohle to se odehrálo v lednu 2022. A kromě toho samozřejmě i v průběhu těch posledních měsíců následovaly další věci. Například v dubnu 2022 jsem oznámil přípravu tokenizované knihy, kde z úspěchu té knihy budou těžit držitelé tokenů. Těch 200 stran knihy se rozložilo na 200 tokenů, 200 NFT portálů, kde každý portál reprezentuje jednu stránku knihy a zároveň zase slouží i jako ten DAO token, ten hlasovací token v rámci Futurelandu a poskytuje přístup k Web3 Academy. No a samozřejmě i tady, kromě toho, že se tyto portály prodávaly a že jeden běžný portál vyšel na, kterých bylo 171 kusů v té sérii, vyšel na 25 až 50 tisíc korun a vyprodalo se těch 171 portálů za tyto ceny, tak bohové z toho zase těžili. Pro bohy byly připravený vzácný a legendární portály. To znamená portály, které byly unikátně nadizajnované, které do budoucna budou mít i některé funkce, které třeba běžné portály mít nebudou, a přístupy, věci, které poskytnou a tak dále. A bohové vlastně tyto portály získali zdarma, což zase trošičku posílilo jejich vliv právě v DAO organizaci Futurelandu a vlastně to stalo to nejžádanější z celé této série. Právě protože jsou součástí toho všeho. Od začátku. Protože na úplném začátku, na úplném počátku toho všeho jednoduše věřili. Jednoduše měli důvěru, že ta cesta, ta vize, kterou jsem pojmenoval, dává smysl. A my jsme si řekli, že celkem je 21 bohů, ale aktuálně jich je k dispozici, nebo má své majitele pouze 12. Možná ne všech 21 bohů bude k prodeji
půjde na prodej, bude možný koupit, některý si necháváme pro budoucí členy týmu, pro budoucí strategický partnery a tak dále. Ale jak jsem předznamenával předem, zároveň dneska odhalíme jednoho dalšího boha po vizuální stránce a řekneme si něco víc o tom, jak ho získat, byť ho dneska ještě získat nepůjde, tak se k tomu dáme podrobnější informace. Tak, ale vraťme se k těmhletěm portálům, který bohové získali a následně tu máme červenec 2022. V červenci 2022 jsme představili novou řadu NFTček, který se jmenují Future Portals, který budou brzo i vizuálně odhaleny. A tohle to ještě nevědí ani bohové, kteří aktuálně sledujou, ale samozřejmě i tady u této nové série najdeme způsob, jak bohy dlouhodobě odměňovat a dávat jim tu přidanou hodnotu toho, že jsou bohové a že zkrátka u toho byli na začátku, byli u zrodu celého toho projektu. Takže i tady se můžete bohové těšit, to je něco, co aktuálně probíhá. Ale jedna věc, to všechno se stalo a dává docela zajímavou hodnotu, ale stalo se to všechno na počátku toho všeho, co děláme. Stalo se to všechno vlastně za posledních půl roku existence, kdy rozjet vlastně fungující, kdo jste rozjížděli nějaký biznis někdy, tak mi dáte za pravdu, že rozjet fungující podnikání dřív než za 6 až 12 měsíců je často prakticky nereálný. Mnohdy, aby se něco fakt jako pořádně rozjelo, aby to získalo ty grády, tak to chce jednoduše 3 roky. Za mě 3 roky zkušenost, možná 3 až 5, ale 3 roky jsou za mě zkušenost, kdy opravdu od nuly může projekt dosáhnout skvělých výsledků. Na tom webu 2 mi to opravdu trvalo od roku 2007, kdy jsem se s tím začal trošičku hrát, do roku 2009, kdy jsem to začal brát vážně, začal jsem budovat tu komunitu, do roku 2012, kdy jsem vydělal tehdy svůj první milion. A pak další roky, než jsem to opravdu posunul na multimilionový podnikání. A vlastně tyhle ty všechny zkušenosti, co jsme tady získali, tak chci využívat dál v rámci týmu Future Digital, protože mně je 32 let a myslím si, že je to nejlepší, mám to před sebou. A chci budovat právě na tom webu 3, protože web 3 má obrovský potenciál do budoucna. Ať už je to spíš ten metaverse, to znamená virtuální světy, virtuální rozšířená realita, ale i zážitky přímo ve vašem prohlížeči nebo skrze smartfony, tak právě i blockchain, decentralizace, NFTčka, tokenizace komunit, tokenizace pro projektů, protože to je, co je dál v té roadmapě. To je, co nás čeká dál. Co jsme vybudovali za posledních 6 měsíců, aby jsme tady měli něco praktického, protože vám to ukazuju různé NFTčka. Pokud s tím nemáte zkušenost, tak si můžete říkat, OK, o jakých obrázcích se tu bavíme, kde je zatím nějaká praktická hodnota. Takže například tyto future portals dávají přístup ke dvěma věcem, dávají přístup k privátní Web3 komunitě, která se setkává osobně, setkává se virtuálně. Tady můžete vidět fotky z některých ze setkání
a slouží zkrátka k tomu, aby se lidi mohli obklopit uzavřenou privátní komunitou, která se baví o Webu 3, která se baví o těch nových technologiích NFTček, metaverzu, kryptoměn, která chce vytvářet často svoje vlastní projekty nebo chce obchodovat nebo si budovat kariéru v této oblasti. A to je za mě něco obrovsky silného. To znamená privátní komunita, která se vzájemně setkává, vzájemně obohacuje v reálném i virtuálním světě. Je jedna věc. A je to vlastně zamčený tímhle NFTčkem. To znamená, dostanete se k tomu, pokud máte jedno z těch NFTček, který bohové dostali zdarma a můžou ho dál nabídnout, můžou ho dál vlastně přeprodat za aktuální tržní cenu na sekundárním trhu, na největší burze OpenSea a tak dále. Tak druhá věc, ke který takovýhle NFTčko otvírá přístup, je vzdělávací platforma o Webu 3, kterou jsme nazvali Web 3 Academy. Je to kontinuální vzdělávací platforma, kde pravidelně přibývá obsah a která slouží opravdu k tomu, aby jsme vzdělávali více lidí, aby jsme ukázali lidem, který na Web3 vstupují, jak ty technologie využívat, jaký jsou dobrý postupy, v jakém stavu je ten trh, jak to využít, ať už pro obchodování nebo právě vlastní podnikání, jak tokenizovat svoje vlastní komunity a tak dále. Tohle to všechno budou témata Web3 Academy a s tím, jak se Web3 Academy bude rozvíjet. A to znamená, tohleto, tomu jsme položili základ a aby k tomu byl přístup, tak je právě potřeba tokeny Futurelandu. Futureland je ten první projekt, ten nejdůležitější projekt, který jsme s bohama rozjeli. Ale zároveň chci říct jednu věc. Spoustu lidí se mě na to ptá, to znamená, chci ujasnit jednu věc, že se tady rozjel Futureland, ale ještě dřív, než se vlastně zrodil Futureland jako takovej, komunita, Web3 Academy a tak dále, existovali tito bohové, těchto 21 bohů a projekt Future Digital. Projekt Future Digital a já chci říct, že v podstatě bohové jsou zároveň NFTčka projektu Future Digital v tom smyslu, že naší dlouhodobou vizí je opravdu tokenizovat řadu různých produktů, komunit, projektů. Ostatně to máme i v dlouhodobý roadmapě. Pokud se koukneme na naší dlouhodobou roadmapu, tak můžete vidět, že ten dlouhodobý cíl je opravdu Web3 akcelerátor a tokenizace různých projektů, komunit a tak dále. To znamená, těch projektů a věcí bude vznikat celá řada. Hodně se budeme soustředit do budoucna právě na online vzdělávání a ten business online vzdělávání, protože to je něco, kde máme obrovský know-how, čemu hodně rozumíme, a to jak na česky mluvící úrovni, tak i na světový úrovni. Je to něco, kde jsem se třeba já pohyboval posledních 10 let a investoval miliony korun do vzdělávání na této úrovni. To znamená, ta vize je tam dlouhodobá a spoustu věcí, který věřím, že budeme dělat a kde budou ty zásadní úspěchy a průlomy. Pravděpodobně není ještě ani na týhletý roadmapě, tak jak si to představujeme teď, že to celý bude vznikat, protože samozřejmě podle toho, jak se věci daří, tak se posouváme trošičku doleva, posouváme trošičku doprava, upravujeme celou tu roadmapu, protože jsme na trhu, který se nesmírně rychle vyvíjí a je třeba reagovat, aby šli vytvářet skvělé věci. Ale víte, co se nikdy vlastně nezmění? Co se nikdy nezmění je, že ať už vytvoříme cokoliv, tak budeme myslet na to,
aby bohové Futurelandu z toho mohli těžit. Aby bohové Futurelandu u toho byli víc než kdokoliv jiný. Aby měli přístup k informacím a zkušenostem, kterým se tím naučíme, ale zároveň, aby měli přístup i, protože tady jde o tokenizaci na webu 3, právě aby měli airdropy, tak se říká vlastně přidělení zadarmo těch tokenů, který budou vznikat, který se budou vytvářet. To znamená, v tomhletom je hlavní a vlastně těžko vyčíslitelná hodnota bohů Futurelandu. Jde o to, pokud věříte vlastně té vizi, kterou tady předkládám, pokud věříte, že z Future Digital vytvoříme velké věci, tak pak nejlepší krok, který lze udělat, je skutečně stát se jedním z bohů Futurelandu. Protože ta cesta je v zásadě nekonečná. Není to jenom o nějaký jedný roadmapě nebo něco takového. Já se vlastně nedovedu představit, že najednou bych řekl, hele, já už nechci obohacovat bohy Futurelandu. I proto jsem zvolil takhle malou úzkou sérii, jednoduše z toho důvodu, že vždycky, a troufnu si říct, vždycky najdu způsob, jak přidat přidanou hodnotu 21 bohům, 21 držitelům tokenu. Proto je tahle ta série tak malá. Když se kouknete na NFT série v zahraničí, tak vznikají série třeba o 10 000 kusech nebo o 1000 kusech. Některé prémiové série jsou opravdu o 1000 kusech. Ale já jsem tuhletu sérii schválně na začátku zvolil jako první a jako tak malou, protože 21 kusů, 21 lidí, který se mnou jdou nějakou cestou dalších 10 let a možná i dál po webu 3, tak cítím, že tam jsem si skutečně jistý, že dokážu přidat dlouhodobou hodnotu. Ať se vize změní jakkoliv, ať uhne doprava, doleva, ať se změní, nebo přijde nějaký velký nápad, co by šlo udělat, o kterém tady vůbec nemluvíme, tak vždycky tam na to bude prostor. To znamená, proto je ta série bohu tak malá. A tohleto je její hlavní využití. Ono by teď mohlo znít, že její hlavní využití je, dostali jsme tokeny Futurelandu, což v tuhletu chvíli je, a je to nepopíratelné, že v tuhletu chvíli je hlavní využití. Jsme součástí projektu Futurelandu, Futureland DAO, což je skvělý projekt, který samozřejmě se dál bude rozvíjet, dál bude růst, dál bude obohacovat svoje členy. Ale chci říct, ty bohové mají obrovský přesah za to, který v tuhletu chvíli nemusí být vidět, protože ještě nepřišel čas. Aktuálně je hlavní fokus na to, aby se nám krásně rozrůstal Futureland, a nepřišel čas, aby přišlo někde něco za tím. A ten čas přijde a bohové budou zase u toho. To znamená, tohleto je důležitá věc, kterou jsem chtěl zmínit, co se týče bohů. Je to dlouhodobá cesta za dobrodružstvím, dlouhodobá cesta za webem 3 a za tím, co jdeme společně tvořit s cílem, jasně, podporovat se navzájem, předávat si know-how a obohatit se navzájem, obohatit držitele právě těch tokenů. Řekl jsem, že těch bohů je 12. Poslední bůh, který šel po dlouhý době do aukce, vlastně od podzimu žádný bůh do aukce nešel,
my se celkem hlídáme, celkem držíme. Až jsem vyhlásil vlastně boží léto a rozhodl jsem se uvolnit v průběhu léta tři bohy, než si dáme zase pohov od dalšího uvolňování bohů. To znamená, nedávno, vlastně minulý měsíc v červnu, šel do aukce bůh Svantovít, který byl vydražen v červnu 2022 za 13,9 éteru a stal se tak součástí kruhu bohů. A právě protože jsme vyhlásili boží léto, tak vlastně se nám otevírá další aukce pro boha, který za mě je obrovsky speciální. A když se kouknete na většinu těchto bojů, bohů, tak je tam jedna věc. Chybí nám tam ultrapadouch. A ultrapadouch je skvělý, protože vlastně každý příběh, každý hrdina je jenom tak velký, jak velký je i ten antihrdina, ten padouch. A v tuhletu chvíli je skvělá příležitost na to s padouchem přijít, protože za prvý je to 13. bůh. Je to 13. bůh, takže 13. je takový hezký číslo k tomu. A za druhý, co se týče ekonomiky, jsme na místě nějaký krize, jsme na místě nějakého bear marketu, takže určitě dává velký smysl přijít právě teď s 13. bohem temnoty, černobogem, který vypadá nějak takhle. Já jsem z něho nadšenej a právě teď tady prvně proběhne jeho přímý odhalení. To znamená, teďka se koukneme, jak vypadá tenhle ten bůh, který vystoupil z hlubiny temnot, přišel na náš svět, do světa Futurelandu. Protože abych to ujasnil, my si s těma bohama hrajeme, proplétáme je různýma příběhama, na čemž jde do budoucna stavět. A já na NFTčkách vlastně miluju tuhletu hravost, že na klasickém webu 2 to bylo o tom, že jste měli prostě přístupový údaje, to byly jenom přístupový údaje, koupili jste si k něčemu přístupový údaje, přišli vám do e-mailu, vy jste s nima nemohli nic jiného dělat, než je používat a tak dále. A nebylo to opředen nějakýma příběhama a tak dále. Mně se vlastně strašně líbí ten rozměr vizuálních tokenů, takže jsme se s tím začali ve Futurelandu hrát trošičku víc a začalo to s bohama, pokračovalo to komiksem, dál se to rozvíjí portálama a chceme ten příběh průběžně dál rozvíjet, protože je to prostě něco navíc. A navíc ten token, on klasicky poskytuje přístupy, jak kdyby to byly přístupový údaje nějaký, ale máte tam nějaký rozměr navíc. Reprezentuje vás v té komunitě, má nějaký svoje jméno, můžete s ním obchodovat, můžete ho prodat, můžete ho nabídnout dalším lidem. To znamená, tohle to je, co se mi fakt líbí a co miluju na NFTčkách jako takových. A teď už pojďme zpátky k Černobogovi, který vystoupil z temných hlubin v čase, kdy slunce nevyšlo celé léto. Trošku mi to připomíná aktuální
a krizi, ať už na akciovém trhu nebo na kryptotrhu a tak dále. Skvělý čas na to, aby přišel Černobok. To znamená, kdo z vás ho chce poprvé zahlédnout, tak teď jste tady správně a ve správný čas na správném místě se zjevuje náš vládce temnot Černobok. A právě teď tady ho máme. A co na něj říkáte? Za mě je to jeden z nejpovedenějších bohů. A když jsem ho viděl poprvé, tak jsem si říkal, wow, ten je fakt dobrý. A moje přání je ty bohy jednou někdy v budoucnosti fakt rozhýbat. Moje taková vize, byť k ní zatím jako nesměřují žádný konkrétní kroky, ale taková vize je opravdu z toho udělat 3D avatary do budoucna, kde opravdu se budete moci skrze ty bohy reprezentovat v metaverzu a budete jimi plně zastoupeni. A Černobok je za mě boží. Bůh temnot. Takže Černobok, dneska tady nic neprodávám, to znamená, neprodávám ani Černoboga. Ty bohové, stejně jako předchozí bohové, i Černobok je inspirovaný slovanskou mytologií, je to futuristický bůh, takže jsme tam dodali právě ty futurističtější světelné prvky a tak dále. A stejně jako předchozí bohové, jde do aukce. Konkrétně jde do holandské aukce, která proběhne už tenhle týden. Ve čtvrtek od 15 hodin na OpenSea v kolekci našich bohů. A jak probíhá holandská aukce? Je to jednoduchý. Holandská aukce probíhá tak, že cena je stanovena na nějaké úrovni, konkrétně v tomhletom případě na 21 éterech a bude klesat postupně cena, každou vteřinou bude klesat cena do chvíle, kdy boha někdo nekoupí anebo skončí na 7 éterech, což se pravděpodobně nestane. Poslední bůh byl vydražen za 13,9 éteru a stále v komunitě zbývá řada zájemců, kteří se vyjádřili, že by jednoho z bohů chtěli vlastnit. To znamená, tohle to je, jak to bude probíhat. Pár věcí k tomu. Samotný odkaz na aukci. Odkaz na aukci najdete včas na našem Discordu nebo na našem Telegramu. Pokud nejste na Telegramu, zadejte future.digital do prohlížeče. Pokud nejste na Discordu, jděte na futureland.io, futureland.io a tam je odkaz přímo na náš Discord, nebo si napište přímo do prohlížeče discord.gg/futureland. A tam dáme upozornění, tam dáme odkaz, takže tam ho najdete, anebo si zkrátka najdete přímo na OpenSea, kolekci Gods of the Future Land a tam samozřejmě v téhleté kolekci bude aukce o Černoboga. Černoboga probíhat. Co bych ještě k němu, ke Krasavcovi řekl, ta aukce potrvá opět 72 hodin. To znamená, začne ve čtvrtek 21.7. a od 21 éterů k 7 éterům se bude snižovat celkem 72 hodin. A samozřejmě skončí v momentě, kdy boha někdo zakoupí. To může být prostě po hodině běhu aukce. Může to být po 24 hodinách. To znamená, uvidíme, kdy přesně se to stane, uvidíme, kdo přesně boha získá, ale na co já se nesmírně těším,
Nesmírně se těším, až se poznáme s majitelem, protože nás bude čekat vlastně dlouhodobá cesta a já budu dělat všechno pro to, aby vlastně ta cesta byla přínosná nejenom pro držitele Černoboga, ale pro držitele všech bohů. A budu já i tým Future Digital, zkrátka budeme na bohy myslet, ať už do budoucna se nám otevřou jakýkoliv příležitosti, jakýkoliv dveře, a budeme tvořit cokoliv na českým i zahraničním trhu. Tohle to je síla bohů. Ona se strašně špatně popisuje. Jednoduše proto, že to není nějaká jedna konkrétní věc, ale je to, přijde tady obrovské množství a příležitostí s webem 3. A přijde tady další obrovský technologický růst. A já rozhodně chci být s týmem Future Digital u toho a chci být u toho i právě s držiteli 21 bohů. To je ta základní pointa. To je to základní, co se bude dít. A pokud budete vlastnit jednoho z bohů, tak zpravidla k vám přijdou i ty komiksy, pokud ho kupujete v primárním prodeji. Komiksy dávají přístupy do Futurelandu, dávají zároveň hlasovací právo v rámci DAO organizace. Konkrétně s Černobogem přichází 11 komiksů. Těchto 11 komiksů je 11 tokenů, který obdržíte spolu s tímto bohem. A tyto tokeny, jeden token je jedno hlasovací jeden hlas ve Futurelandu, zároveň je to token, který aktuální hodnotu na OpenSea aktuálně je obchodovaný za půl Etheru a je to takový první airdrop, který byl rezervován právě v lednu i těm bohům, který v tu chvíli ještě nebyli rozebraní. To znamená, je to takový první bonus do začátku, než přijdou další výhody, airdropy, bonusy, přístupy, který jako bohové v následujících letech obdržíte. No, to znamená, to je taková skrytá výhoda, skrytý bonus Černoboga, boha, který jde do aukce tento čtvrtek. Důležitá věc, kterou je třeba říct, je, že aukce probíhá kompletně jen a pouze v éterech. To znamená, potřebujete étery ve svý peněžence Metamask. Pokud se teď rozhodnete aukce zúčastnit, tak myslím, že máte ještě čas do čtvrtku ty étery pořídit a převíst si je do Metamasku. Kdybyste náhodou nevěděli, jak na to, tak na svém YouTube mám na to návod, anebo přijďte na Discord Futurelandu a rádi vám s tím poradíme, ať už já nebo další členové Futurelandu, protože cílem téhle komunity je opravdu si vzájemně pomáhat a žádná otázka tam není hloupá. A tenhle ten Černobok je zároveň vstupenkou na tuhletu cestu za webem 3, stejně tak jako ostatní bohové Futurelandu do budoucna. A poslední důležitá věc, chci tady apelovat trošku na zodpovědnost, to znamená, nespekulujte na cenu, nekupujte to jenom kvůli tomu, že očekáváte, že to v brzký době bude mít větší hodnotu, pořizujte to, pokud si to za prvý můžete dovolit a za druhý vám to dává nějaký dlouhodobý smysl být v tomhletom uzavřeném kruhu, zařadit se mezi 21 lidí,
kteří prostě sázejí na vizi Future Digital, kteří se chtějí propojit a poznat i vzájemně a chtějí být součástí nějaký uzavřen privátní komunity 21 lidí, která si předává, do budoucna bude ještě víc předávat prostě know-how, informace, ty pohledy ze zákulisí, všechny ty zkušenosti, které získáme, a zároveň ano, také airdropy z věcí, který do budoucna vytvoříme. Ale chci říct, já udělám všechno pro to, aby vlastnit jednoho z bohů bylo opravdu to nejlepší, co jste mohli udělat. Na druhou stranu chci říct, Web3 je rizikový. Je to riziková oblast a budovat věci na Webu 3 je vždycky tak trošku experiment, je to vždycky tak trošku jízda na divokém západě, jízda na hraně, takže zároveň chci říct opravdu, zvažte i rizika a přijměte za ně nějakou svoji vlastní zodpovědnost, to znamená, nejděte přes něco, kam byste vůbec jít nechtěli, dobře si to promyslete, a prostě nevlítněte do toho po hlavě jenom kvůli tomu, že čekáte, hele, tak když to budeme dělat s Pavlem, tak to na tom určitě zbohatneme a tak dále. A tohle to není přístup, s kterým byste do toho měli jít. Přístup, s kterým byste do toho měli jít je, hele, dává mi to smysl, chci u toho být, chci toho být součástí. A v tom případě vás zvu na tu vzrušující cestu webem 3. V tom případě to bude skvělá jízda, ale chci tam zodpovědný jedince, který do toho šli bez toho, že budou prostě běhat a mít strach, jestli se jim to zhodnocuje nebo cokoliv. Ne, prostě pojďte do toho, pokud chcete jít dlouhodobě, pokud chápete, že jsme opravdu na počátku nějaký dlouhodobé cesty, že jsme na počátku cesty, která může mít spoustu zákrutů, ale samozřejmě taky spoustu příležitostí, které pravděpodobně jinde než na webu 3 nenajdete, ale ty zákruty tam jsou a nevíme, ani já nevím, ani vy nevíte, a nikdo neví úplně přesně, co tahle ta cesta přinese. To znamená, je to jakýchsi 21 statečných, 21 hrdinů, který se na tuhletu cestu společně vydali. A mým cílem je tu důvěru vlastně a odvahu, s kterou do toho tito hrdinové šli, přinést v průběhu času zpátky a obohatit držitele nejen dalšími tokeny, které mají svoji hodnotu, ale zároveň i tím know-how, těmi zkušenostmi, novými kontakty a příležitostmi, které se otevřou na té cestě. Tolik řečeno, se těším na naší aukci, která vypukne ve čtvrtek. Konkrétní informace, odkaz a tak dále uvidíte na našem Telegramu a našem Discordu. To znamená, připojte se minimálně na jednu z těchto dvou sítí. Odkazy najdete na futureland.io, to znamená futureland.io, a skvělý, že jste tady byli, skvělý, že jste mě poslouchali, a já už se těším, až se společně uvidíme mezi kruhem bohů Futurelandu, pokud právě vy se zapojíte do aukce. Tak jo, skvělý, mějte se skvěle, připravte si, to je důležitá věc, připravte si na aukci, pokud chcete získat Černoboga, připravte se na tu aukci předem, připravte si částku, s kterou jste ochotní do toho jít,
A pak už to bude jenom napětí, jestli to k té částce dojde, nebo to někdo koupí před vámi. Protože Černobok je skutečně jenom jeden a necháme se překvapit, jestli bude právě váš. Mějte se skvěle a uvidíme se u aukce. Ahoj.